Cože, hned žluté připojení? Já doufám teda, že v tom křovičku tady vydržím aspoň vteřinu živej. Takže vás zdravím, dámy a pánové, vítejte na tomhle smrdutém kanále u Jakea Frosta. Takže já jsem tady s postavičkou, kterou jsem měl při minulém streamu, který se moc nepovedl, protože nebyla žádná interakce, nepotkali jsme ani nohu, ale doufám, že dneska to změní, neboť jsme na serveru DE1948, Livon je první i třetí osoba, nejčastější hraný server, pořád to říkám dokola a pořád to taky budu říkat, protože tenhle server je prostě maras, tady jde prostě fresh jak s tričkem a má u sebe kamko v ruce, takže tak. Takže pojďme na to. Ti, co z vás se nadívají na tohleto video a ještě se nehodili odběr, tak je nejvyšší čas to napravit, ať vám nic pěkného neuvíke zdar na tomto kanále. Jinak chci poděkovat poslednímu odběrateli, který byl nějaký šéfy Kuzmovič, takže děkuji ti, bráško, za to. Moc si toho vážím a my už jdeme teda do hry. Trošku jsem si vytunil tady tu AK-74 a dělám z ní kamko trošku, no. Lištu jsem si tam dal jinou, takže doufám, že najdu i černou pažbu na to. Ale jinak to je obyčejné AK-47 na oranžové zásobníčky. Dobře, máme kompas a chceme jít jihozápad. No jo, doufám, že dneska tady někoho ulovíme, protože mám lovecké hadry, tak bylo by třeba. A myslím, že tenhle ten spawn je asi kolem Brody. No jo, kolem Brody, no, tam je ta militárka, takže hned nám to krásně tady začíná. Jak jsem se tu logoval, bylo 50 hráčů ze 60, takže skoro plný server. Takže doufám, že dneska to bude divoká jízda. Ale zatím klid před bouří. Tak hned se tu napijeme. Tak, lutí zase potřebuju jenom jídlo, co jiného. Samozřejmě zbraně mám. Všechno mám, jenom jídlo nemám. Jo jo, to je ten most u kolem Brodu. My chceme tamhle, na druhou stranu. Tak je militárka, no. Tak to vezmeme tu dma. Ještě si tu trošku kouknu. Že tam nikdo není v tom plecháči. Nope. Kolem Brody je dobrý spawn, no. To jsou samé militárky teďka před náma. Hodně podezřelý klid tady je, no. To se mně nelíbí. Hnedka tady někde za rohem se vyjíždí mu. Čepice OKZ-ka. Můžete tady napsat, co to znamená za zkratku. Já to totiž nevím. Tu tě zavřu normálně v také malé šopě, brácho. Tak nikdo až otevře, tak se postere strachy. Ajajaj. No jo, už tady střelby. Tak tam půjdem čeknout, to tam co vyvádí. Znělo to jak AK-74 přesně tu, co mám já. Tam byl týpek. Tam je mrtvý frešák a ten týpek zabil ze stodoly. Vylez, chlapče, vylez. Ojojojo. To nemám šanci zabít. On normálně lítá. Tam je další mrtvý týpek. Cože? Cože? Ten... Co se tam sakra děje? Už to tu začíná hned ze startu, ale s tím červeným připojením to není dobré. To netrefím ani hovno, jestli jim bude takhle teleportovat. Ajajajaj. On si nedá pokoj, ten chlapec. Tam je bejska, aha. To bylo zase odkuď. Pomoc. Ale normálně můžu stát na místě a typci se tu jenom pohrnou. Ano, tam je. Koukejte, on raiduje tu bejzu. Tak. Cože? Tam je borec z té bejzce. What? Já si tam hodím POXu, brácho. Aby se tam přidusil trošku, ty zmrd. Musí spadnout to připojení. Je, tu je, tu jsou dva. Cože? Tu jsou tři borci. Koukejte se na ně. What? To nemám šanci s takým připojením. Oba dva mají nočku, hej. Cože? Jo, dobrý, ukázal jsi, že máš tundru, dobrý. Tam je borec. Dostal. Jeden je mrtvej. Ten mě štve s tou oranžovou plosku. Ha, už mi buší srdce, brácho. Pan čarodejnica, pojď. Ten mě úplně obchází nalevo. Kde zaběh ten s tou oranžovou paskou, ten hověs. Kloboučník furt běhá.
Každopádně toho jsem dostal. Jednoho z nich. Vocasa. Au, už po mě pálí ten zmetek, už po mě pálí, ty vole. Run. Zase ten sprint. Honem, plavej, ty vole. Je to buď anebo, honem. Krácho. Za mostem budu mít trošku výhodu. Tak pojďte. Hej, dostal ten blbec. Tundrou dozad. Každopádně ta bejza mě zajímá ještě. Tak pojďte za ten most, ne, brácho. Za most už se neopovažíte, že vy srabíci. Pojďte, já tady pro vás něco mám. A můžete mi vysvětlit, jak tady každý je full gear prostě na tomhle serveru? Kde to berou ten loot, když tady se furt umírá? Já to nechápu toto. No to bylo jasný, kloboušník prostě chtěl, ať po něm vystřelím. Ať odhalím svoji pozici a ten druhý mě bude snipovat, no jo, byli vyčuraní. Já jsem s ním vyčural tím, že jsem odběhl trošku ještě kousek dál za most. Já vám dám vysvět. Vy tu budete Jake Frosta nahánět, ne? A už mám dobré připojení, teď už by to šlo válčit, tak pojďte. Ale. Jo, teď bejti, no. Teď bejti na mě. Furt jsou na stejné pozici, aspoň ten kloboučník. Jo, chcou mě dostat, takticky. Neví, ale já vím, že oni jsou dva. Jeden tam bejtí, no, to je ten klobouk, profesor Brumbal. Hostina začíná. No a ten druhý nechce zandat, se musím nějak oběhnout. Co to za mlhu, sakra? Tak to budu muset přeplavat. Jsem normálně dneska nějaký moře plavec ze mě. Plave do Černého moře. A cože on ještě plave? Pořád. Byl by z něj skvělý námořník, nemyslíte? Jo. To mi jasné, že ty brácho bejtíš. Bejtí oba dva. Oni si myslí, že jsem hloupej. Normálně bejtí oba dva. Jo, jasně, vypitvej si munici, bracho, a pak tam na tebe naletím. Jsi vtipnej, dede. Jo. Ale, vypitvejte si náboje, pánové. Já přijdu. No, chce jenom vtipnout. Ano. Jo, daj mu. Musíme nějak oběhnout, musím směrem k tým kolotočům a pak někde nahoru, tam do těch lesů musím. Směrem k té bejze se vydám, no. What? Co ty, brácho, tady? Co ti je? Co ty jsi tu chtěl, ty vole? Tyhle keříky nesnáším, brácho. Keříky do Brenny. Nenávidím je. Okej, teďka si dám toto. Epinefrin a brácho, pojď. Tak hoši, už jsem na vašem území, co na to říkáte? Teď půjdu pod okřoví a musím je najít. Jo. Furt jsou vepředu. Morci, už si pro vás jedu. Teď by se mi hodili ticho jebky. Oni budou si myslím tam u toho typka. Možná tohle je tak nepříjemné. A few moments later. Doufám, že to tady ještě jsou. A nebo to byly jenom střelby na počest svého mrtvého přítele. 2 hours later. Bolec bude v tom stánu, ne? Bez tak tam zalezlej. A bude jenom střílet. Počkej, já ti tam hned. Pojď tam, ať vyškodím. Ok, můžu mu tam fusnout POXu. Půjdu se, ty vole. Nikdo už tam není, jo? Cože? Teď budu čekat 5 minut, než to zmizí. Takže, POX se zmizela a my jdeme teda do akce. Doufám, že to nebude poslední akce v životě. Cože? Hrnec, ten chci.
honem zavři. Tak co pak tady máme? Tohle si beru. To je jedničkový zásobník. Tady, cože? Larka, to vezmu, brat. Baterečka. Krásné bydleníčko tady, no jo. Myslel jsem si, že toto bude nic moc, ale mám Larku, že jo? Tak, já se zavřu tady, pěkně. Budu váš pan hodnej soused. Tak jo, tímto končíme dneska a je to hotovo. To bychom pro dnešek, dámy a pánové, měli. Já si myslím, že celkem úspěšné 2 kily, akorát tam ty 2 jsem chtěl ještě trošku více potrápit, no co už s nima, nic nenadělám. Zase tam naletím příště. A už i s lapením možná. OK, dámy a pánové, takže pro dnešek to bylo všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, hoďte tady palec hore, budu za to šťastný. Napište nějaký pěkný komentář. A ti z vás nově příchozí, hoďte tady prosím pěkně odběr. Za to budu nejvíc šťastný a zase se uvidíme příště. Mějte se hezky, dámy a pánové, a ahoj, ahoj, ahoj.